odstartoval již Jaroslav Půč, to jsme viděli i v předcházející soutěži. Po něm Daiquiri Jaroslav Půč reprezentuje jezdeckou společnost Domažlice. Připraví se Lenka Prokešová. Jaroslav Kůz, který patří ke zkušeným jezdcům, překonal parkour základní čistě za 53,81 sekundy a kvalifikoval se do rozestupování. Už mobil dá pokyn zvonem, že může startovat, a nyní již překonal první